krev na kříži prolitá. Stačí smít naše píchu, stačí smít mnoho říků, svatá krev na kříži prolitá. Pán je tady, děkuji ti, pane, vítám tě. I tvý hříchu bylo na tisíc. Ochrana svaté krve i na tuto místnost, na tento byt, na tento dům. Ještě víc. On tě v náručí skryje, jeho krev všechno smije. Já pokrývám krví Ježíše Krista, tento byt, tento dům, všechno, co je tady, pokrývám krví Ježíše Krista, ochrana svaté krve. I toto vysílání, i lidi, i jejich příbytky, i jejich domovy, i jejich byty, haleluja, i jejich domy, i jejich státy, haleluja, i jejich obce, i jejich města, celý svět, pokrývám krví Ježíše Krista. A ta krev mého pána prolitá. Svatá krev mě i tebe odmývá. Stačí smít naši píchu, stačí smít na hříchu. Svatá krev na kříži prolitá. Stačí smít naši píchu, stačí smít mnoho říků, svatá krev na kříži prolitá. Amen. Haleluja. O, děkuji ti, pane, za tvůj krev, která byla prolitá na odpuštění říků. Děkujeme ti, pane, že máme uzdravení, že máme svobodu. Haleluja, zaopatření, že máme smlouvu s tebou skrze krev Ježíše. Amen. Tak, jestli máš nějakou bolest, já se budu modlit, než budu kázat. Haleluja, ještě jednu chválu. Haleluja. Haleluja, pane, ty jsi za nás vylil svou krev. Haleluja. Děkujeme ti za to, tatínku. O, sláva tobě, pane. Haleluja. To ty se, pane, za mě umíral. To ty se, pane, potom zapomněl na svůj hněv. To ty se, pane, za mě umíral. Amen, haleluja. To ty se, pane, potom tlzy utíral. Amen. Bůh uzdravuje někoho srdce. Ty jsi, pane, potom vyslyšel mé volání. To ty jsi, pane, potom vyslyšel mé pokání. Ten, kdo zasel špatné věci, teď je sklizí. Můžeš pořád napravit svůj život, čin pokání a zasívej dobrý věci a budeš je sklízet. Haleluja. Někteří sklízíte špatné věci, protože jste zaseli špatné věci. Svou tvář, když jsem hledal tvoji tvář, když jsem hledal tvoji tvář a tvoji lásku, Ježíši. Haleluja, haleluja. Když jsem hledala tvoji tvář, pane, přiveď ty ovečky, přiveď ty lidi, ať se zapálí tvým ohněm, ať se napíjí, ať se nají, pane. Ten, kdo má, pane, haleluja. Tam pod tím křížem stál, jsem já, pane, co tě tam spila, ty křižovo. To jsem byl já, Ježíši, já, Ježíši. Co tě tam z vojáky poplival? Amen, haleluja. To jsem byl já, pane, co jsem tam pod tím křížem stál. Amen. Urna diaba samrali. Ty jsi, pane, potom vyslyšel mé volání. Nesmíš se divit, když mě děláš špatně, že se ti daří špatně. Nebo když zbrojíš proti mně, že se ti daří špatně.
Tak to je, co si zasíváš, to sklizíš, já se na tebe nezlobím. Já ti žehnám, ale pak se nesmíš divit. Stačilo, když jsem tě hledal. Stačilo, když jsem tě hledal. Tvou tvář. Když jsem hledal tvoji tvář. Když jsem hledal tvoji tvář. A tvoji lásku, Ježíši, aleluja, aleluja. Když jsem hledala tvoji tvář a tvoji lásku, Ježíši, děkuji ti, pane, za tvůj pokoj. Vnímám tvoji lásku a tvůj pokoj, pane, dotýkej se svým pokojem a svojí láskou, Duchu Boží. Děkuji ti za to, haleluja, ty jsi tak dobrý, haleluja, sláva, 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 haleluja, amen. On je dobrý Bůh a jeho milosrdenství je věčná, a jeho milosrdenství je věčná, haleluja. Haleluja, pokud máš nějakou bolest, budu se za tebe modlit, dej si tam ruku. Otče, ve jménu Ježíše, přikazuju té bolesti. Odejdi, na pusté místo už se nevracej bolesti žaludku. Go, odejdi, na pusté místo už se nevracej bolesti hlavy. Odejdi, na pusté místo už se nevracej moc Ducha Svatého. Já vykazuju každou bolest mého těla ven. Moc Ducha Svatého, odejdi. Každá bolest už se nevrací, moc Ducha Svatého svazuju, haleluja, ducha nemoci, odejdi, na pusté místo se nevrací, v jménu Ježíše Krista. Oheň Ducha Svatého, oheň Ducha Svatého, oheň Ducha Svatého. Já ti děkuju, pane, za mé přátelé, haleluja, já ti děkuju, pane, za každého, který jsi mě přidal, pane, do mého života. Děkuji ti za jejich lásku, za jejich podporu, pane. Žehnám jim v jméně Ježíš, svolávám na ně dobro a požehnání. Modlím se za naplnění každé jejich potřeby, pane. Děkuji ti za to, že ty jsi věrný Bůh, haleluja. Děkuji ti, pane, za tvoji lásku a za tvé milosrdenství. Prosím tě, abys naplnil každou jejich potřebu. Ochrana svaté krve na ně, pane. Haleluja. Oni žehnají mě, tak je požehnají. Ty jsi řekl, kdo mě bude žehnat, mu bude žehnat a kdo mě bude proklínat, že bude proklet. Bože, požehnej ty, který mě žehnají. Haleluja. Děkuji ti za ně, pane. Moc Ducha Svatého. Děkuji ti za ně, Bože. Mně Ježíš a děkuji ti za každou, který sleduje právě teď. Ať je z jakéhokoliv státu, já mu žehnám v mocném jménu Ježíš Kristu. Zvolávám na něho dobro a požehnání. Moc Ducha Svatého. Moc Ducha Svatého. Moc Ducha Svatého. Haleluja, děkuji ti, pane, že jsi mě zbavil škůdců a zlých lidí v mém životě, pane, a děkuji ti, že budeš pokračovat dál, protože ty znáš motivy lidí, pane, ty znáš jejich srdce, já ti děkuju, pane, haleluja, a modlím se znova za ně, Bože, aby jsi jim dal milost k pokání, napravení cesty, haleluja, děkuji ti za to, Bože, že ty jsi milosrdný Bůh, haleluja, že ty jsi odpouštějící, že každý má milost, pane, ještě dojít k pokání a napravení cesty, a proto já za ním modlím, pane. Dej jim milost, pane, a každému. Haleluja. Ve jménu Ježíše Krista z Nazareta se modlím. Amen. Haleluja. Haleluja. Nádherný Ježíši. Vykazuju taky bolest té krční páteře. Ven ve jménu Ježíše Krista. Oheň Ducha Svatého. Haleluja. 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 Byli lidi ve tvém životě, kteří tě zastavovali, nechovali se k tobě hezky a zraňovali tvýho ducha, zraňovali tě a nemohl si postupovat a růst ve víře. Haleluja, pan je dal pryč, aby si mohl dál pokračovat a mohla pokračovat. Neboj se, haleluja, Bůh ti přidá ty správné lidi, kteří tě budou podbuzovat, kteří tě budou milovat, kteří tě budou podporovat, takové lidi ty potřebuješ. Haleluja, s nimi se ti bude dařit dobře. Haleluja, děkuji ti za každého, pane. Haleluja, pomož lidem, aby měli ty správné spojení. Haleluja, děkuji ti, že jsi udělal pořádek a dál dělej, pane. Děkuji ti za každého ve jménu Ježíše Krista. Haleluja, že zlo už bylo zlomeno, pane. Haleluja, děkuji ti za to, Bože. A přišla svoboda, tvoje láska, tvoje světlo, pane. Haleluja, děkuji ti, Bože, za to moc.
Haleluja, ty jsi tak dobrý Bůh. Děkuji ti, Ježíši, lásko moje nejdražší. Haleluja. Haleluja, ty nám dáváš nad očekávání, pane. Haleluja, děkuji ti, že nám máš lidem, pane. A nám, co ucho neslyšelo, co oko nevidělo, to Bůh připravil těm, který ho miluje. Děkuji ti, pane, že nám dáváš ještě víc, než si představujeme, pane. Děkujeme ti za to, Otče. Moc Ducha Svatého, moc Ducha Svatého. Haleluja, haleluja. Haleluja, haleluja. Kdyby se ženo chovala jinak, nemuselo to tak dopadnout. To si zasela budeš sklízet. Zasela si zlobu a proto ji teď sklízíš. Ale pořád máš milost, pán říká. Pořád máš milost k pokání, napravení cesty. Haleluja, haleluja. Haleluja. Bůh miluje každého hříšníka, ale nemá rád hřích. Haleluja. Děkuji ti, pane. Bohu se nelze vysmívat. Bůh je spravedlivý. Haleluja. On dává odplatu každému. Tak, jak si zaslouží. Haleluja. Zasívej dobrý věci a budeš je sklízet. Buď dobrý k lidem a budeš se ti oplácet dobro. Dávej lásku a budeš sklízet lásku. Dávej milosrdenství a budeš sklízet milosrdenství. Dávej dobrotu a budeš ji sklízet. Haleluja. Haleluja. Děkuji ti za to, pane. Moc Ducha Svatého. Haleluja. Prosím tě, pane, ve jménu Ježíš, za tvé slovo. Já tě prosím, pane, aby si naplnil moje ústa svým slovem. Děkuji ti za tvoji lásku a vnímám tvoji přítomnost sladkou. Haleluja, tvoji jemnost Duchu Svatý, nadaný Duchu Svatý. Haleluja, prosím tě, naplň moje ústa, ať mluvím tvé slovo a prosím tě, Bože, aby někdo psal i ty verše, prosím tě, aby vzešla chvála čest tobě, abys nám připravil srdce a mysl, aby jsme mohli přijmout to slovo, které pro nás máš. Děkuji ti za to, pane, ve jménu Ježíše Krista. Amen. Bůh je dobrý, haleluja, haleluja. On nás miluje, haleluja, on je dobrý Bůh. Já bych chtěla dneska mluvit na téma nový život. Začíná vzkříšením. Tím, že Ježíš Kristus byl ukřižován za naše hříchy a za naše nemoci, začal v našem životě nový život. Podíváme se do 2. list Korinským, a ta kapitola 17. verš, takže 2. list Korinským, 5. kapitola, haleluja. Haleluja. 2. list Korinským, 5. kapitola, 17. verš nám říká. Haleluja. Kdo je v Kristu, je nové stvoření, co je staré pominulo, hle, je tu nové. Takže kdo je v Kristu? To znamená, každý, který přijal Ježíše Krista jako svého pána a spasitele, je nové stvoření. A Boží slovo říká, haleluja, v tom 17. verši, kdo je v Kristu, je nové stvoření a co je staré pominulo, hle, je tu nové. Takže co je staré, co bylo ve tvým starým životě, je pryč a jsou nové věci. A Bůh touží potom, aby jsme vstoupili do těch nových věcí. Amen, haleluja, protože ty jsi nové stvoření. Ty jsi duch, ať ješ tělo, máš tělo, ale jinak jsi duch. Já jsem včera mluvila s jednou sestrou, ona mi říkala svůj zážitek, že viděla svého ducha a viděla, haleluja, tělo, že ten duch vyšel z těla a viděla svoje tělo. Měla takový zážitek a to je ono. Haleluja, ty jsi duch a žiješ těla. Aby si mohl fungovat na této zemi, potřebuješ tělo. Haleluja. Takže my jsme nové stvoření v Kristu Ježíši. A to nové stvoření vzniklo tím, že Ježíš Kristus byl ukřižován. Jo, on byl ukřižován za všechny hříchy, za všechny nemoci. On trpěl na kříži. Haleluja. Jeho rány nás uzdravily. Haleluja. On vzal všechny hříchy, všechny nemoci na sebe. Proto my jsme ovoce jeho vzkříšení. Takže Danuška tam psala ze začátku ovoce. Ano, my jsme ovoce jeho vzkříšení. Amen. Ty jsi ovoce jeho vzkříšení. Haleluja. Když něco uděláš, přináší to ovoce. Buď to přinese dobré ovoce, nebo to přinese špatné ovoce. Haleluja. Ale Bůh chce, aby jsme přinášeli dobré ovoce, protože on je dobrý Bůh, proto ti dal i Ducha Božího, aby ti pomohl, aby si přinášel dobré ovoce do Božího království. Haleluja. Takže my jsme ovoce jeho vzkříšení.
Haleluja. Takže když Ježíš zemřel, ty jsi zemřel s ním. V tu chvíli vlastně jsme zemřeli s ním. Haleluja. Teďka nemyslím prostě, že jsme zemřeli fyzicky, já ano, ale vlastně duchovně jsme zemřeli, ale tím, že on zemřel za nás a my jsme ho přijali jako svého pána a spasitele, tak jsme byli vzkříšeni, protože on byl pak vzkříšen. Třetího dne byl vzkříšen a proto my jsme byli vzkříšeni v duchu a přišel nový život. Haleluja. Takže ty jsi pochovaný spolu s ním, my jsme byli pochovaní spolu s ním, haleluja. A když byl vzkříšený, tak my jsme byli vzkříšení s ním, každý, který přijal Ježíše Krista jako svého pána a spasitele. Takže my jsme nový člověk, my jsme nový druh, haleluja. Já jsem, když jsem kázala v Uherském Hradišti, když jsem tam měla skupinku před lety, tak jsem mluvila o tom, že jsme duchovní bytosti a žijeme v těle a čím víc si to uvědomíš a budeš si vlastně přemýšlet, že jsi duchovní bytost a žiješ v těle, tak se to začne dít ve tvém životě a nebudeš si tak uvědomovat tu tělesnou stránku, protože tělo jde proti duchu. Tak jak kázala Joy Mayer, jak je důležité prostě, aby jsme opravdu dělali ty věci, které máme dělat, ale duja, že vlastně naše tělo je nám překážkou, pokud dáme našemu tělu zelenou, to znamená, pokud mu dáme prostor, tak pak vlastně už nenecháme ducha, aby jednal v našem životě, ale jednáme tělesně. Tělesné věci, žádosti prostě nejsou od Boha. Jo? My máme prostě být ukřižovaní každý den, máme nést ten kříž a následovat Ježíše. Haleluja. Dokonce, když neneseme ten kříž, nejsme hodní Božího království. Římanům 6. kapitola, 4. verš, pojďme se na to podívat. Já poprosím Danušku, Soničku, obě dvě dneska píšete. Haleluja. Jedno vysílání nepsal nikdo, teďka píšete dvě. Vy jste požehnaní, moje sestry, drahí, mám vás ráda. Římanům 6. kapitola, 4. verš nám říká. Byli jsme tedy křtem spolu s ním pohřbeni ve smrt, abychom jako Kristus byl vzkříšen z mrtvých slavnou mocí svého Otce i my vstoupili na cestu nového života. Tak ještě jednou to přečtu. Římanům 6. kapitola 4. verš. Byli jsme tedy křtem spolu s ním pohřbeni ve smrt, abychom jako Kristus byl vzkříšen z mrtvých slavnou mocí svého Otce i my vstoupili na cestu nového života. Jo? Takže aby jsme i my vstoupili na cestu nového života. Někteří lidé mají sny o cestě, že třeba jedou autobusem, nebo letí letadlem, nebo můžete jet vlakem, nebo tramvají. Toto všechno je cesta a je společná cesta. Haleluja. Takže my máme společnou cestu s naším pánem Ježíšem Kristem. My jsme byli pochováni, haleluja, ale byli jsme vzkříšení zároveň. Haleluja. Takže tak, jak byl vzkříšen Ježíš Kristus, tak my jsme byli taky vzkříšení. Haleluja. Proto už jsme mrtví duchovně, ale prostě žijeme, máme život v sobě. Haleluja. A to je úžasný, že máš nový život. Jsi nové stvoření v Kristu Ježíši. Už ti nikdo nevezme, už není ta stará Svatova, už není ta stará Soňa, už není ta stará Nadia, už není, nejste staří, haleluja. Teďka myslím ten starý život, ten starý člověk, už jste nová stvoření v Kristu Ježíši. Někteří lidé do toho nevejdou, buď to tomu nerozumí, nebo se rozhodli žít jako obyčejní lidé a Bůh je samozřejmě nechá. Pokud nechcete, tak on vás nutit nebude, protože Bůh není manipulátor a manipulace je hřích. Bůh dal každému svobodu. Vzpomeň si taky na zahradu Eden. Vlastně Bůh řekl Adamovi a Evě, aby si nevzali to ovoce ze stromu, že když si vezmou to ovoce, bude to jejich duchovní smrt. Vem si to, že on je nemanipuloval v tom nějak, on jim dal rozhodnout. A my víme, že v té zahradě Eden byl Satan jako vždycky. On pokoušel tu Evu, aby si vzala to ovoce a začal ji našeptávat, protože on to dělá Satan. Já někdy nechápu, jak lidi můžou uvěřit lží Satana, že to nerozumně znají. A proto se modlím za lidi, abyste měli opravdu moudrost. A on začal našeptávat Evě, aby si vzala to ovoce, že když si ho vezme, bude jako Bůh.
Jo, takže on jí našeptával zlý věci, takhle on to dělá. On našeptává ty zlý věci a když lidé ho začnou poslouchat, nejdřív ho odmítnou, ale čím víc našeptává, on je našeptávač a přijmou ty zlý věci, tak se to začne dít v jejich životě. A tak to přesně bylo. Haleluja i sebou. A ďábel tak našeptával. Eva nejdřív řekla, že ne, že když si vezmou to ovoce, bude to jejich duchovní smrt. Přitom oni měli úplně všechno v té zahradě, oni žili v boží slávě, měli všechno, užívali si života. A přes to všechno uvěřili lži satana. A tím, že uvěřili lži satana, tak si vzalo to ovoce nakonec. Protože je Satan řekl, že když si vezme to ovoce, bude jako Bůh. Nejlepší na tom je, že vlastně první lidé byli jako bohové, měli všechno, co potřebovali, měli boží vlastnosti, protože Bůh stvořil člověka na svůj obraz. Aleluja. Když se ráno podíváš do zrcadla, máš se, ne si nadávat, jak zase vypadáš, ale máš říct, že vypadáš krásně, že jsi stvořena na boží obraz. Aleluja. A to je pravda. Takže nakonec ta Eva uvěřila, vzala si to ovoce a tím, že si vzala to ovoce, pojedla a dala také Adamovi, dopustili se hříchu a v tu chvíli vlastně se vzdálili od Boha skrze ten hřích. Jo? Bůh je nemanipuloval, on jim dal rozhodnutí a tak to je i dodnes. Bůh tě nemanipuluje, on ti dá rozhodnout, ale potrestal je, že jo? Protože už nemohli zůstat v té zahradě, protože byli v hříchu, Bůh byl čistý a svatý a proto Bůh dal chránit tu zahradu anděli cherubíni, aby tam nikdo nemohl vstoupit, protože cherubíni jsou ochránci, oni chrání, ale no jak, ale pán. Mála pánu za ně, ale já za anděle, já jsem za ně moc vděčná. Někteří anděle vaši jsou líní, protože je neúkolujete, ale to už je vaše věc. Haleluja, oni čekají, že jim dáte úkol, že budou pro vás pracovat. Haleluja, protože oni jsou zvyklí pracovat. Lenost je hřích a není z Boha. Jo? V nebi nejsou lenošní lidi, to je spirit, to je duch lenosti zatím. Stejně jako je duch lakoty, to mě ukazoval duch svatý, že hodně duch lakoty je v České republice a to je duch, to je spirit. Haleluja, to je duch lakoty. A nebo je strach, to je zase duch strachu, to je všechno spirit, to jsou duchovní věci. Takže, že byli v hříchu, tak už nemohli být v té zahradě a vzdáli se od Boha, protože Bůh byl čistý a svatý. Takže stejně takhle ďábel našeptává, když uvěří, že lží a začneš tu lež žít, tak vlastně v tu chvíli už je to jinak ve tvém životě. Přesně tak to dělá stejný princip. Takže oni měli to, co potřebovali, ale prostě nakonec uvěřili lži a tím, že uvěřili lži, tak se vzdálili od Boha. Takže někteří lidé uvěří lži, Satan jim začne našeptávat a začne jim říkat, jo, ty jsi nový stvoření a teď to není vidět a teď se tak nechováš, teď tak nemluvíš, ty nejsi nový stvoření a jsi vůbec spasen, jsi vůbec spasená, jsi vůbec zachráněná. A pokud lidé začnou poslouchat, tak pak začnou pochybovat o tom, jestli jsou vůbec spaseni, jestli jsou vůbec zachráněni, jestli mají vůbec nový život a takhle vlastně ďábel dostane. Proto mnozí odpadnou od víry. Já jsem dneska se sdílela s jednou sestrou a mi říká, já to nechápu, jak někteří lidé, kteří jsou plní ducha a slouží Bohu, můžou odejít prostě od Boha. Je to prostě nechápe. Ale to je duchovní boj, to je duchovní válka, to je Satan, který prostě lže a pokud my uvěříme jeho lží, tak se dostaneme úplně někam jinam. Já jsem to zakusila s lidma za těch 20 let hodně a říkám, nechápu to, do dneška používá stejnou taktiku Satan. Tak oklame ty lidi, že když odejdou od Boha a ty se jich zeptáš, jak se jim daří, všichni ti řeknou dobře. Ale jdu já, protože jsem už tak oklamaně, řeknu, jo, dobře se mi daří. Ale zároveň je tady duch boží, který usvědčuje ty lidi a říká mi, že mají napravit svou cestu.
Protože Bůh nechce, aby žádný člověk zahynul. Jak říká Jan 3. kapitola 16. verš, neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Vždyť Bůh neposlal svého syna na svět, aby svět soudil, ale aby skrze něj byl zachráněn, spasen. Haleluja. Takže ty už nemáš starý život, jsi nové stvoření v Kristu Ježíši a je úplně jedno, jestli to cítíš nebo necítíš, jestli lidé to říkají nebo neříkají. Není to o cítech a pocitu, jak je to o víře. Pokud jsi přijal Ježíše Krista jako svého pána a spasitele, jsi nové stvoření a co je staré pominulo, hle, je to nové. Haleluja. Takže to je to spojení, které my máme skrze nový život s naším stvořitelem, s naším otcem, který je v nebi a to je úžasný. Já jsem tak vděčná, že mám nový život. Já jsem tak vděčná, že Duch Boží mě spojuje se svým otcem, který je v nebi. Já jsem tak vděčná, že Ježíš Kristus šel na ten kříž. Haleluja. On sám řekl v Janově evangelium 14. kapitola 6. verš, já jsem cesta, pravda i život a nikdo nepřichází k Otci než skrze mě. Haleluja. Proto když uvěříš v Ježíše Krista, haleluja, tak pak dostaneš se k Otci a to je úžasný. Nemáš žádnou minulost a nemáš budoucnost. Žiješ teď. Haleluja. Amen. Je to tak. Žiješ právě teď a proto nemáte žít ani v minulosti, ani v budoucnosti, protože žiješ teď. Teď máš žít naplno, ale hlavně máš žít se svým Bohem a následovat svého Boha. Je to na tobě, je to tvé rozhodnutí, co ty uděláš ve svém životě. Haleluja, je to tvoje rozhodnutí a Bůh, haleluja, tě nenutí a nebude tě nikdy nutit. Matouš 7. kapitola 6. verš, takže Matouš 7. kapitola 6. verš. Děkuji ti, Duchu svatý, za tvé slovo, děkuji ti za tvou lásku, děkuji ti za tvou přítomnost, děkuji ti za každého, který sleduje, haleluja, děkuji ti za nové stvoření v Kristu Ježíši, děkuji ti za mé bratry a sestry, požehnej každého, haleluja. Ten, který se vzdálil z tvé cesty, dej mu milost k pokání, napravení cesty, aby se vrátili k tobě. Římanům 7. kapitola 6. verš nám říká, nedávejte psům, co je svaté, neházejte perly před svině, neboť je nohama zašlapou, otočí a roztrhají vás. No toto přesně, tady to slovo mi Bůh dával, haleluja. Nedávno, aby jsme nedávali perly sviním, co to znamená, aby jsme zbytečně nedělali věci, které nemáme dělat, aby jsme nesloužili lidem, kteří si to neváží, kteří to nepřijímají, protože pak házíte perly sviním. Takže teď se podíváme do Římanům 7. kapitola 6. verš. Modlete se, Bůh vám přidá lidi, kteří to budou přijímat. Haleluja. Nikoho nenuť, pokud to nechce. Modli se, Bůh ti někoho přivede a budeš moc mu to dávat. My tady nejsme od toho, aby jsme lidi nutili, ale aby jsme tady byli pro lidi, kteří to chtějí. Když to nechcou, tak je prostě nech. Haleluja. Můžeš se za ně modlit, můžeš se přimlouvat, ale prostě nech je být, protože Bůh není manipulátor. Římanům 7. kapitola 6. verš. Haleluja. Pokud někdo se nezmění za roky, tak se nezmění už. Je to ztráta času. Věř mi, nepokračuj v tom dál, neházej perly sviním. Tak jak říká Boží slovo, modli se a Bůh ti přivede někoho jiného, který se to bude vážit, který to bude přijímat, který bude duchovně růst. Haleluja. Římanům 7. kapitola 6. verš nám říká, pojďme se na to podívat, já poprosím Soňku, tady píše verše, Římanům 7. kapitola 6. verš. Nyní, když jsme zemřeli tomu, čím jsme byli spoutáni, byli jsme zproštěni zákona, takže sloužíme Bohu v novém životě ducha a ne pod starou literou zákona. Takže tady říká Boží slovo Římanům 7. kapitola 6. verš. Nyní, když jsme zemřeli tomu, čím jsme byli spoutáni, to znamená, my jsme zemřeli tomu starému životu, těm hříchům, který jsme dělali, hřích už nad námi nepanuje, haleluja. Takže tady říká, když jsme tomu zemřeli, čím jsme byli spoutáni, byli jsme
zproštění zákona. To znamená, už nežijeme pod zákonem, ale pod milostí. Takže sloužíme Bohu v novém životě ducha a ne pod starou literou zákona. Takže my sloužíme Bohu v novém životě ducha. To znamená, v novém životě my sloužíme. Haleluja. Haleluja. Ježíš je Pán. Amen. Takže sloužíme Bohu v duchu. Jsme v duchovní bytosti, jsme duch, který žije. Haleluja. V těle jsme v novotě ducha. Jo? Haleluja. Jsme nové stvoření. Co bylo staré, pominulo, ale je tu nové. Koloským 3. kapitola 10. verš, list Koloským, haleluja, děkuji ti, Pane. Ty jsi nádherný Ježíši, Pane můj. Ty jsi nádherný Ježíši, mé Bože můj. Ty jsi nádherný Ježíši, jsi nádherný Ježíši, jsi nádherný Ježíši. Pane můj, tebe uctívá Duchu svatý, tebe uctívá Ježíši, tebe uctívá Ježíši, Pane můj, tebe uctívá. Koloským 3. kapitola, 10. verš nám říká, haleluja, sláva tobě, Pane, na věky. A oblečte nového, který dochází pravého poznání, když se obnovuje podle obrazu svého stvořitele. Takže tady je oblečte nového, jako oblečte nového člověka, Koloským 3. kapitola 10. verš. A oblečte nového, který dochází pravého poznání, když se obnovuje podle obrazu svého stvořitele. Haleluja. A tady říká ten 9. verš, neobelhávejte jeden druhého, svlečte ze sebe starého člověka i z jeho skutky. Jedna sestra se mě snažila manipulovat do věcí, abych pomáhala lidem, jak ona chtěla, a abych pomáhala jí, jak ona chtěla. Toto není v pořádku. Nenechte se manipulovat. Takových lidí bylo víc, který mě chtělo manipulovat, nejenom ona. Nenechte se manipulovat. Tady říká Koloským 3. kapitola 9. verš, neobelhávejte jeden druhého, slečte ze sebe starého člověka i z jeho skutky a oblečte nového, který dochází pravého poznání, když se obnovuje podle obrazu svého stvořitele. Takže máme oblézt nového člověka. Věř mi, ten člověk, který tě manipuluje, když mu řekne, že ne, tak se zlobí, je na tebe naštvaný, zlobí se a dělá všechno pro to, jsou i manipulační modlitby, to znamená, lidé se modlí manipulačně, duševně, nemodlí se z ducha, to má velký dopad taky na naše životy. Dávejte si na to pozor, ale já to vnímám, já jsem citlivá v duchu, tak já vím, já to ruším a poznám, kdo se modlí opravdu z ducha a kdo se modlí z duše. Takže dávejme si pozor opravdu, prosme Ducha Božího, aby převzal kontrolu nad našima ústama, aby jsme se modlili podle dokonale Boží vůle, protože jinak je to manipulace, manipulace je hřích a tak je to forma i čarodějnictví, to je další věc. Takže pokud toto děláš, čím pokání a už to nedělej, pros Boha, ať ti pomůže a ať převezme kontrolu nad tvýma modlitbama. Nikoho nemanipuluje, když nechce, tak ho nech. Haleluja, má svobodnou vůli. Haleluja. Tento svět je hodně pod manipulací. Lidé ve světě manipulují, děti manipulují s rodičema, rodiče manipulují dětma. Je hodně manipulační duch ve světě, ale když jsme přijali Ježíše Krista jako svého Pána a Spasitele, neměli bychom nikoho manipulovat. Je to svobodná vůle každého člověka. Haleluja. Takže neobelhávejme jeden druhého. Jo? Svlečme toho starého člověka, ten, který řešil, ten hříšný člověk, který jsme dělali ty hříchy. Každý z nás jsme dělali hříchy. My jsme dneska o tom se sdíleli z jednoho zestru. Nikdo z nás nebyl čistý a svatý. Každý z nás jsme řešil. Ale Bůh říká, už svleč to starého člověka. Jsi nový stvoření v Kristu Ježíši. Obleč si to nový lidství, toho nového člověka. Toho čistého člověka. Haleluja. A dovol Bohu, ať převezme kontrolu nad tvým životem. Haleluja.
Galackým 6. kapitola, 15. verš. Galackým 6. kapitola, 15. verš. Tebe uctívá Ježíši. Takže Galackým 6. kapitola, 15. verš nám říká, když ten člověk nechce, tak ho nechej. Hallelujah.